Fumín ocenil čestné dárce krve. Handicapovaní natočili napínavý film a Kates odtajnil tance nové sezóny. Od léta vyřídíme řidičák bez klasické fotky a Bohumín má novou vyhlášku o poplatku za užívání veřejného prostranství. Také o tom ve zprávách dnes poprvé s Monikou Kozmonovou. Vítám vás. Za letní předzahrádku u restaurace či hospody zaplatí většina podnikatelů v Bohumíně od letošního roku méně. Rozhodli o tom zastupitelé, když schválili novou obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku za užívání veřejného prostranství. Ušetří také lidé, kteří opravují dům a potřebují na obecní chodník postavit lešení. Do léta času dost, už teď ale přepočítávají. Nejen pro předzahrádky na veřejném prostranství v majetku města začne od půlky března platit nový ceník. Původní vyhláška s ním spojená navazovala na dnes již zrušený regulační plán. Tam byly ty částky za zábor veřejného prostranství stanoveny paušální částkou, bez ohledu na to, kolik metrů čtverečních bylo zabráno. Snažili jsme se v této úpravě to provést tak, aby to bylo spravedlivější a za každý metr byla stanovena nějaká minimální částka, konkrétně jedna koruna za metr čtvereční. Jedním z těch impulzů po zrušení regulačního plánu byly i požadavky tady místních podnikatelů, zejména v centru města, abychom vyhlášku upravili tak, aby to bylo spravedlivější. Předzahrádek na veřejném prostranství města, které zabírají plochu větší než 10 metrů čtverečních, je v Bohumíně 11. Drtivé části z nich poplatek klesne, některým až o 75%. Činím to bude 1 koruna za metr čtvereční. V centru města téměř ve všech případech budou platit podnikatelé méně. Mimo centrum, například ve Starém Bohumíně, to může být o něco málo více. Zase ta spravedlivost je v tom, že by to mělo motivovat ty podnikatele k tomu, aby teda skutečně účelně zabírali veřejná prostranství. Od poplatku jsou osvobozeni například organizátoři městem podpořených kulturních a sportovních akcí na veřejném prostranství, zábory spojené s odstraňováním havárie a také městem investované stavby. Nová vyhláška je mírnější i k soukromým počinům. Teď nové vyhlášce je to sjednoceno tím způsobem, že v těchto případech do 30 dnů je podnikatel nebo vlastník rodinného domu od poplatku zcela osvobozen. A po 30 dnech teprve začíná něco platit. Čili motivace jasná, opravujte, chceme, aby se opravovalo ve městě, ale opravujme rychle, abychom nezatěžovali ostatní občany. Vyhlášku zastupitelé Bohumína přijali až na podruhé. V loni v prosinci její přijetí po výměně názoru odložili. Úředníci část přepracovali. Upravenou verzi zastupitelé schválili v únoru. Je to požadavek ministerstva vnitra, že ve vyhlášce musí být výčet veřejných prostranství, přestože se jedná výhradně o prostranství v majetku města, tak ten první pokus byl vytvořit nějaké mapy podle městských částí, které měly být přílohou té vyhlášky. To ovšem bylo strašně pracné. A ukázalo se, že to nebylo nejšťastnější řešení, proto jsme při tom druhém projednávání jsme zvolili výčet formou názvu ulic, či týká se vyhláška těch veřejných prostranství, které jsou výhradně ve vlastnictví města a jsou to chodníky, komunikace a přilehlé prostory veřejné, třeba i zeleň, podél vyjmenovaných ulic. Největším záborem veřejného prostranství posledních let byly výkopy spojené s výstavbou teplovodu. Firmy tenkrát v Bohumínu zaplatily na poplatcích ročně přes 3 miliony korun. Teď je výnos mnohem nižší, jen asi 200 tisíc ročně. Bohumín ocenil bezplatné dárce krve. Odměnu si převzalo 60 mužů a žen. To je nejvyšší počet za posledních 5 let. Na projektu město spolupracuje s Českým červeným křížem. Podle jeho statistik dostane každý Čech v průměru za svůj život 4x krevní transfúzi a dokonce 12x preparát vyrobený z krve. Minimálně 40 bezplatných odběrů je limitem pro dosažení zlaté medaile doktora Jánského. Uděluje ji Český červený kříž. Takových lidí se při oceňování sešlo 25. Další z těchto mužů a žen jsou držiteli Zlatého kříže za 80, 120 a 160 odběrů. Spolupracujeme s Českým červeným křížem od roku 1997 a velmi si ceníme těch lidí, kteří dobrovolně darují krev, protože zachraňují život lidem, o kterých ani neví a neznají. A člověk si stejně vždycky uvědomí, že nejdůležitější ze všeho je zdraví.
Dárcem krve se může stát každý občan České republiky starší 18 let a bude teda záležet hodně na jeho zdravotním stavu, aby byl dobrý, než půjde na první odběr, aby to se svým lékařem probral, jestli může darovat krev, jestli nemá nějaké dispozice, nějaké přenosné nebo nějaké takové věci, které by ho vyčleňovaly už dopředu. Já jsem se k tomu dostal na vojně. Byl nábor, no, jako darovat krev, tak jsme šli jako vojáci. Mě přivedl manžel, líbilo se mi pomáhat, no tak jsem prostě šla darovat a dokud můžu, dokud mám dobrou krev, tak budu dávat. A když se řekne krev, kdybychom to trochu odlehčili, tak dochází někdy i k tomu, že si třeba pijete krev navzájem po těch letech, nebo ne? No to jo, to skoro každý den. Je to pravda. Pracuji jako řidič na záchranné službě a dárcovství krvem jsem se rozhodl z dobrého pocitu. Jdu ve šlepě jejich dědy a tačky. Letos slaví kulatiny a je rekordmanem tohoto ročníku. Igor Cměl z Nového Bohumína je držitelem nejvyššího ocenění plakety za více jak 250 odběrů. Začínal se 4 odběry ročně, dnes chodí v průměru jednou měsíčně. V 18 letech, výzva v rádiu, chvilku jsem zvažoval, na konci prázdnin to bylo. Po nějakém krátkém váhání jsem se prostě vydal na svůj první odběr. Když je ta ruka v těch místech toho vpichu už trošku zízvená, tak možná postupem času to bolí trošičku víc, ale není to žádná hrůza. Myslím, že se to dá vydržet. Český červený kříž si těchto lidí velice váží a právě proto před 3 lety zavedl další ocenění pro mnohonásobné dárce krve, kteří mají více než 250 odběrů krve, a to je to plaketa Dar krve, dar života. Dobrovolným dárcům krve Bohumín daroval finanční odměnu, permanentky do akvacentra a do kina, praktický ručník a jako symbol láhev červeného vína. Nechyběl podpis do pamětní knihy. Město letos podpořilo projekt 190 tisíci korunami. Bohužel ze zdravotních důvodů jsem darovat krev nikdy nemohl. A otázka je, jestli bych k tomu pak našel stejně odvahu, ale také jsem naštěstí ještě nikdy nepotřeboval. Ale to se může stát z minuty na minutu každému z nás. Malí Bohumíňáci si nacházejí cestu k zimním sportům už v útlém věku. Platí to rovněž o lyžování. Týden na horách strávili například děti z mateřské školy ve Skřečoni. Na kopci v Palkovicích u Frýdku Místku se naučili stát na lyžích, bezpečně padat a ti nejšikovnější v závěru týdne s přehledem zvládali i slalom. Projekt Usměvavé lyžování je v Bohumíně u mateřinek populárním. Děti odjíždějí na svah ráno a v poledne se zase vracejí zpět. Vybavení si mohou zapůjčit přímo na místě. Konkrétně ve Skřečoni se letos zapojilo více jak 20 dětí starších 4 let. V závěru lyžařského týdne došlo i na odměny, včetně medailí. Město projekt podporuje, přispívá 500 korun na dítě. Jen v loni šlo o 120 tisíc. Začala regenerace Glinoče ve Skřečoni. V době vegetačního klidu padne k zemi 109, zejména olší a bříz. Zmizí nebezpečné kusy a cílem je také prosvětlit tůně pro lepší podmínky tamních živočichů. Vytěžené kmeny zpravidla zůstanou v místě. Vzniknou z nich broukoviště, plazoviště a zimoviště pro žáby. K současným tůním přibudou další. S jejich pomocí chce město zlepšit odtokové poměry v lokalitě na přání místních. Práce jsou pod přísným dohledem odborníků na přírodu. První etapa skončí ještě v březnu. Další, spojená se vznikem nových tůní a vybavením pro návštěvníky, naváže až na podzim, znovu v době vegetačního klidu. Bohumín získal na projekt dotaci Státního fondu životního prostředí. Folklor Těšínského Slezska žije dál díky mladé generaci. Do letošního ročníku městského kola celostátní soutěže zpěváček se zapojilo 30 dětí. Úkolem každého bylo zaspívat 2 regionální písničky, rytmickou a táhlou. Odborná porota, ve které zasedl muzikant, učitel hudby i houslistka filharmonie a pedagožka, pečlivě hodnotila nejen tóny a frázování.
Na nejlepší čekaly věcné ceny a diplomy. První místa obsadili Nela Juřicová a Eliška Gecková z Masarykovy základní školy, Anna Gecková a Anna Opartyová ze školy ve Skřečoni a Aneška Gernerová z gymnázia. Vítězky postupují do regionální přehlídky soutěže zpěváček, která proběhne počátkem dubna v Karviné. Stylista, fotograf, bývalý tanečník latinskoamerických tanců a hlavně jeden z aktuálně nejžádanějších lektorů jógy. Do Bohumína o víkendu zavítal Petr Berka. Nabídl dvě lekce jógy, bloky nazvané Síla a rychlost a Jemnost a mír. Petr Berka se nedávno vrátil z dlouhodobého pobytu v Indii, kde se józe věnoval více jak 200 hodin. Dopoledne s jeho cvičením ve městě nabídl spolek Aerobic Club. Další maraton jógy připravuje na víkend 18. až 20. května se Zdenem Jógy a Michelle Lalíkovou. Viděli, co vidět neměli. Rozhodli se konat. Klienti sociálně-terapeutických dílen Klíček se v novém filmu odvážně pouštějí do boje se zločinem. Snímek Koumáci se natáčel v Bohumíně a v nedalekých Šilheřovicích. Mentálně handicapovaní se s ním představí na tuzemském festivalu Mental Power. Ve středu měl premiéru v kině. Orientální váza ze 14. století. Ve filmu největší klenot depozitáře zámečku v Šilheřovicích. Dělají si na ní zálusku zloději, jenže jejich plány vyslechnou Vašek a Honza, kteří jsou v tu chvíli v zámku spolu s kamarády na návštěvě. Nemí starost. Měj se. Čau. Slyšel jsi to? Jdeme. Haló, mladí muži, kam pak? Se dostanou do takové situace, kdy náhodou zjistí, že tam probíhá nějaká záludnost, která by tam běžně být neměla. Takže patrají potom a už se jim v hlavách rodí takový menší plán, jak překazit určitou akci. Autoři Marek Spáčila a Nikola Liberdová snímek natáčeli v loni na podzim. Skoro 30 minut dlouhý příběh nepostrádá napětí, emoce, nadšení pro společnou věc a krásné prostředí i okolí zámku. Herci navzdory handicapu šli do práce naplno. Pro ně je to vždy spojené s dobrodružstvím, s novým světem, se showbiznisem a prostě s něčím, co si uvědomují, že je velice vzácné pro ně. To byli už ve své podstatě ostřílení borci, takže sami přicházeli s nápady a s nějakými doplňujícími informacemi, jak bychom ty scény jednotlivé mohli natáčet. Takže to nás docela překvapilo a zároveň se i při tom bavili. Mě nejvíc bavilo oslava narozenin. Ještě váza. My jsme to nemuseli říkat z paměti, nám to tam říkali a my jsme to potom opakovali. My jsme natáčeli v Šilheřovicích a točilo se to převážně v noci. Jak se natáčí v noci? Je to složitější? Ani ne. Já jsem zvyklý na to, mi to nevadí. Co jsi z nejvíce užil? Všechno. Všechno jsem si užil. Ve filmu uvidíme zručnost handicapovaných. V dílnách Klíček se věnují nejen košíkářství, keramice a práci s dřevem. Klienti nestáli před kamerou poprvé. Koumáci jsou jejich čtvrtým snímkem. Také s ním se zúčastní mezinárodního festivalu Mental Power, na kterém v minulosti opakovaně bodovali. Ukazuje, že umění je pro všechny, i pro lidi s postižením. Opět pojedou na festival film. Tam bude prezentovat naši službu sociálně-terapeutické dílny a doufám, že porotci si vzpomenou, že už naše herce viděli, že to jsou ostřílení, zkušení, showmeni. Hlavní rekvizita filmu se po natáčení vrátila k hercům. V dílnách Klíček bude mít čestné místo. Do zákulisí natáčení nahlíží fotografie, jejichž výstavu najdete ve foajéru kina. Film brzy uvedeme v našem vysílání. Měl to být obyčejný výlet.
prohlídka zámeckých exponátů. Ale viděli něco, co neměli. Vypadá hezky. Orient nebo něco takového, ne? Když jde o peníze, nevíte, komu věřit. Proto museli vymyslet svůj plán. Mají to udělat ve středu v noci. Musíme se tam nějak dostat. Dokáže skupinka přátel zabránit zločinu? Nebo přijde zrada a budou v nebezpečí? To se dozvíte už brzy. K vystavení nového řidičáku od léta nebudeme potřebovat papírovou fotografii. Dopravní úřady po celém Česku se připravují na její digitální pořizování. Techniku nakupuje ministerstvo dopravy a brzy ji instaluje k přepážkám. Do té doby je klasická fotka nezbytná. Jen v loni úředníci v Bohumíně vystavili na 2800 řidičáků. Občanské průkazy a cestovní doklady. Na radnici v Bohumíně vyřídíte bez klasické fotografie už 6 let. Snímek vzniká přímo na místě. Stát sem kvůli tomu instaloval speciální fotoboxy. Ta osoba nesmí mít zakrytou tvář, může mít brýle, ale nesmí být zase tmavé skla, musí být vidět do očí dobře. Přikryvka hlavy je povolená pouze z náboženských důvodů. Snímky můžeme několikrát opakovat, jsou tam vesměs tři možnosti a z těch si vybere. Fotografování zabere asi zhruba minutu. Fotografie se ukládá do databáze. Pro občanský průkaz ji mohou úředníci znovu použít do jednoho roku. Snímek pro cestovní pas se musí při každém jeho zhotovení udělat znovu. Vyřízení dokladů je jednoduchou záležitostí. Pokud to je poprvé, tak musí mít člověk rodný list. Jo, pokud vyřizuje potom doklad, kdy končí platnost, takže pokud je ještě platný, tak nic, jenom stačí ten doklad. Pokud je už neplatný, tak opět rodný list nebo cestovní doklad, akceptujeme i řidičské průkazy. Hned po občanských průkazech patří k nejžádanějším dokladům řidičáky. Bez klasické papírové fotky ale do 30. června letošního roku u přepážky neuspějete. Změna přijde až se startem letních prázdnin. To, po čem lidé volali, bude v skutečnosti. Od 1.7. už budeme mít v ostrém provozu hardware pro pořizování fotografií, čili člověku odpadne už ta skutečnost přinášení si své papírové fotografie. Se to jeví opravdu jako velice jednoduché. Přirovnal bych to pořízení fotografie v mobilním telefonu. Fotografii pro řidičák úředník bude moci sdílet z databáze občanských průkazů a cestovních pasů. Pokud snímek v systému není nebo nebude vaše podoba aktuální, pořídí odbor dopravy nový přímo na místě. Doba pokročila, kukání jsme se jí zbavili, nebo se zbavíme. Nebude to v tom slova smyslu, jak to lidé pamatují kdysi na občanských průkazech. Ta technika už pokročila, hardware pro pořízení fotografie v podobě normální webové kamery, jednoduchá webová kamera, tablet pro pořizování podpisu zůstane stejný, tak jak je na občanských průkazech. Změny člověk skoro nepocítí. V této kanceláři se jen prohodí dvě přepážky pro větší komfort. Nová technika dorazí ve dvou kusech, aby byla záloha. Papírová fotka podle novely zákona zůstane u mezinárodních řidičských průkazů a šoféři si budou zvykat taky na nový ceník. Poplatek za vydání průkazu se zvýší z 50 na 200 korun. Pilní jako včelky. Dům hrůzy v Drátovenské ulici v Pudlově je terčem nájezdu vandalů a nenechavců. Bariéry, které měly zajistit uzavření objektu do doby demolice, pracně odstranili. Rozebrali bednění a dveře ukradli rovnou z futry. Loudilové uvnitř domu rabují vše, co jim přijde pod ruku a mohou zpeněžit. Porušují zákaz vstupu a riskují úraz. Vybydlený dům, ve kterém byly byty nejnižší kategorie, půjde letos k zemi. Výběrové řízení na jeho demolici právě běží. Výsledky budou počátkem dubna. Součástí úprav je menší revitalizace okolí. Bohumín se snaží získat pro demolici dotaci. Když dobro, tak od kosti. Bohumínský spolek Alma Mater se jako první v Česku smluvně zavázal ke spolupráci s Národním registrem dárců kostní dřeně.
čemu slouží a proč jsou dárci tolik potřební, vysvětlovala Zdenka Wasserbauerová, žena, která za 21 let své činnosti získala pro dárcovství kostní dřeně 13 400 dobrovolníků. V Česku je dnes registrováno na 100 000 dárců, zapotřebí jejich dvakrát tolik. Bohumínská Alma Mater je chce pomoci aktivně vyhledávat. První se přihlásili už na besedě. Registrovat se může zdravý člověk ve věku od 18 do 35 let. 64 prací na téma z tého výročí vzniku samostatného Československa. Druhý ročník výtvarné soutěže nazvané Ex Libris zná vítěze. Základní umělecká škola vyhlásila výsledky v zázemí knihovny. Na první místa mezi žáky základních škol dosáhly Aneška Rumpelová a Kateřina Bajerová, obě spořádající školy. Marcel Brejcha z gymnázia pak bodoval mezi středoškoláky. Autoři prací pojali výročí nejen ve vztahu k Tomáši Garriku Masarykovi. Například Marcel Brejcha se ve své vítězné práci zaměřil na generála Rastislava Štefánika. Všechny práce jsou až do konce března k vidění v knihovně, následně ozdobí salon Mariška a poté zázemí základní umělecké školy. Florbaloví dorostenci Bohumína jsou v bílých dresech zatopili vedoucímu celku Moravskoslezské ligy. Ve víkendovém utkání s Eagles Orlová skoro do poslední minuty drželi remízu. Zaváhali až v samotném závěru. Podlehli 4-5. S ostravskou Letkou pak dorostenci bohumínského B98 remizovali 2-2. V hale Bospor hráli také muži, mají modro-žluté dresy. V 17. kole Moravskoslezské ligy zdolali Bčko Torpéda Havířov, se kterým si poradili 7-2. V druhém utkání s Paskovem podlehli 3-7. Florbalisté Bohumína jsou těsně pod polovinou průběžné tabulky. Poslední turnaj se hrají v Petrovicích 17. března. Tanečníkům začíná nový ročník soutěží. Jaká esa mají v rukávu a s čím se vytasí na konkurenci, to ukazují v březnu na koncertech. Jako první uvedl premiéry choreografii Kates a diváky překvapil. To když je vyzval, aby si na pódiu sami zatančili. Pro soubor, který má 6 skupin a 120 členů, je tahle sezóna 29. v pořadí. Elektroswing v podání juniorů, jedna z novinek sezóny a taky pohádkové motivy, trocha Francie, ve Hvězdách nebo na módním molu. Koncert nabídl spoustu námětů ve třech disciplínách. Když je show, tak tam hodně používáme rekvizity, takže bez rekvizit prostě tento tanec není. Co se týká jazzu a moderny, tak tam už těch rekvizit moc není a moderna je hlavně v pomalejším tempu. Letošní sezóna je výjimečná zejména pro juniory. Je jich tolik, že vznikly rovnou dvě skupiny. Jednu z nich vede nová tvář, Karolína Jochimová. Tento rok jsem se rozhodla jakoby použít něco z vlastní zkušenosti, že jsem vlastně minulý rok odmaturovala a už se s přáteli tolik, jako, nebo se s bývalými studenty tolik nesetkáváme a to mě inspirovalo k tomu, že bych to nějak mohla propojit s tím tancováním. Takže to byl nějaký můj jakože nápad. Dopoledne jste, Moniko, tancovali pro spolužáky, pro kamarády. Jak moc je to obtížné? No hodně, protože jako stres a tak, ale všichni nás podporovali hodně a řvali, křičeli, tleskali a tak, takže dobrý. Já jsem se dostala k tancování tak, že jakoby moje sestřenice začala tančit a přišla ke mně domů a zeptala se mě, jestli nechce taky, tak bych tam šla a od té doby prostě tam tancuju. Líčení si děláme každý sami, jako navzájem si pomáháme a tak a kostýmy se většinou se domluvíme s trenérkou nebo takhle a pak se na tom všichni jakoby spojíme a kostýmy jsou hotové. Takhle vypadá živelnost. V dopoledních koncertech soubor vyzval dětské diváky v sále, aby si na pódiu sami zatančili. Vlastně ani nebylo třeba moc vyzývat. Loni na koncertě jsme to vyzkoušeli a byl velký úspěch. To znamená, že i letos. A bylo to jak kdyby tak v polovině koncertu, aby ty děti, které tak dlouho sedí, aby se trošku protáhly, rozhýbaly a já si myslím, že to má obrovský úspěch.
samozřejmě, že nejvíc se podílí Jirka Trucla, který je vlastně i náš zaměstnanec a má na starosti tři skupiny. On vede babinky, děti a juniory jedničku. Takže určitě je to tedy Jirka a dále z nových úplně trenérů máme Karolínu Jochimovou a potom současné trenérky Barču Ostárkovou a Michaelu Harvotovou a Adélku Kalousovou. Soubor ocenil 5 výrazných tváří a vyhlásil osobnost Katesu. Jeho členové už teď přemýšlejí nad příští sezónou. Bude jubilejní, soubor oslaví 30. výročí založení. I obyčejná zahrada může být malou přírodní rezervací. Produkuje čerstvé a zdravé potraviny bez chemie. Umožňuje celé rodině relaxovat. Přírodní zahrady, téma besedy v salonu Mariška. V úterý 13. března od 17 hodin. Herečky divadla Malé hry Daniela Zbytovská, Barbora Sajdlová a Nikola Zbytovská zavítají do Bohumína. V kině K3 nabídnou čtení ke kafi, chvilku pohody a pohledu na obyčejný život kolem nás. Ve středu 14. března od 19 hodin. Helena Červenková, Roman Štolfa, Stanislav Filip, Jan Basger a další. Přijďte si poslechnout nejen bohumínské literární autory a motivovat se ve svém vlastním psaní, takzvaně do šuplíku. Setkání autorů regionu Knihovna K3, čtvrtek 15. března od 17 hodin. Expediční kamera je zpátky. Největší cestovatelská a outdoorová akce nabídne i v Bohumíně 6 nových filmů. Řeka, džungle, hory, dobrodružství. Tahle a další témata v knihovně v pátek 16. března od 17 hodin. Anna Baran, Alexandr Majersky, Věra Kalinovská a další. 15 umělců z Polska představí svou práci v salonu Mariška. Umělci 3 generací a s nimi dřevo, akryl, tuš, olej, tuška a další. Inspirujte se. Od 20. března vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 18 hodin. Vernisáž v pátek 16. března od 17. Ode mě ze zprávy to pro dnešek všechno. Díky za pozornost a na viděnou. Hřbitovní filiální kaple Všech svatých se nachází na starobohumínském hřbitově. Jedná se o neogotickou stavbu z červených neomítaných cihel typ Backstein gotiky. Kapli projektoval a vystavěl v roce 1901 stavitel Anton Šíbl z Hrušova, autor řady obdobných kostelů v okolí. V roce 2003 proběhla rekonstrukce a do nové báně byl uložen vzkaz příštím generacím. Kaple byla navržena v tomtéž roce na prohlášení za kulturní památku. V městské části Bohumín-Záblatí sahá minulost až k pravěku. V lokalitě na Pískách se nachází epipaleolitická stanice. Jedná se o jedinečnou památku v rámci Moravskoslezského kraje, ale i České republiky. Podává svědectví o osídlení v období pozdního paleolitu, tedy období ústupu poslední doby ledové. Stanice v Záblatí na Pískách je datována do 10. až 9. tisíciletí před naším letopočtem.